Lidi, dneska budeme hrát Rocket League a dáme si jednu hru. 1v1. Doufám, že to vyhraju. Říkám, nejsem moc dobrý. GG, nevadí. Nevadí, říkám, nejsem moc dobrý. Prosím, aspoň jeden. Yes, je to tam. Jestli se vám líbí můj finisher, tak napište jedničku do kom. Braňák, dobrý. Dobrý. Nedal mi gól. Nevadí. Bum. Je před bránou. Sakra. Tak já jsem hodně levej, no. Nevadí. Prosím. On si dal vlastně nějaká. No nic. Nemám boost, potřebuji boost. OK. GG. GG. Nevadí. Nevadí, ale to jsem mohl vědět, že nebude gól. Co dělám? Yes, ubránil jsem to. Yes, je to vepředu, pojď. Prosím, gól. Ne. Nevadí. Pojď. Kámo, chat, ten je hodně dobrý. Yes, je to tam. Je to tam. Prosím. Prosím. Pane bože, já jsem levej. Pane bože, já jsem hroznej. Proč hraju jak NPC z Backrooms? GG.
Já teď natáčím. Čus, já teď natáčím. A vadí to, že postavíme? Ne. A to nechci natáčet to? Jakože moc svůj? Klidně, pozdrav, já tady natáčím. Čus? No, takže tak. Jo, můžem potom natočit spolu Blox Fruit, já teď natáčím Roketko. Rocket Rivals? Ne. To je co? Jo, to je zláta. Jo, to je tohle. Ne, Rocket League, nevím, jestli to znáš. Osla. Yes. Zablokoval jsem to. Ty. Pojď. Ne, to není gol. GG. Ne. Prohrávám 4-5 jen tak. Já tě nevidím hrát vůbec. Ale ne, to je od Epiku hra. Jo. Říkám, že nevidím Jo, ale jinak dneska nemůžu. Nebo potom nebudu asi moc hodinu hrát tak. Yes? Dobře jsem ho obehrál? Ne. Jako kdy? Tak za hodinu tak, za hodinu na hodinu. Prosím. Je to tam. Je to 5-5 lidi. Je to 5-5 lidi. Pojď, gol. Pojď, gol. Ne. Sakra. Ne, ne, ne. Já nemám boost. Jo. Je to tam lidi. Teď to budu bránit, nebo mám zkusit dávat ještě góly? Ne, ne, to nedá, to nedá, to nedá, to nedá. Ne. GG. Sakra, já to musím ještě dorovnat. Musíme dát gól. To si děláš srandu. Ne, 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 prosím. To nestíhá. Jo. Boost. Bum. Výžer. Sakra. To byl špatný výžer. Cheats boost. Dělej. Jo. Ej, co to do mě bourá? Jo. Dal jsem to. Yes, lidi, dal jsem to. Tak jo, pro dnešní video by to bylo všechno. Dejte prosím like a pozdravujte rodiče. Jestli můžete like a subscribe a čau.